Dobrý den vám všem, ať už nás sledujete na YouTube nebo posloucháte na Spotify. Vítám vás u dalšího podcastu Univerzity Pardubice UPCE on Air, ve kterém se každé druhé pondělí v měsíci setkáváme se zajímavými, inspirativními osobnostmi. A nejinak tomu bude dnes. Proto tu vítám Vladana Hanulíka z Ústavu historických věd Filozofické fakulty Univerzity Pardubice. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vladane, já jsem se pokoušela říct, čím se zabýváte. Moc se mi to nedařilo, tak pojďte se představit, prosím. Dobře, tak já bych možná začal tím, že já jsem váš bývalý učitel, Šárko. A se Šárkou se normálně tykáme, ale pro dnešek jsme volili formálnější variantu. A učím ji na Ústavu historických věd, respektive učil, kde se zabývám dlouhodobě výzkumem sociálních dějin medicíny, kulturních dějin 19. století, dějin lázeňství a hlavně učením mých studentů. A taky jste, musím na vás prozradit, běžec, sportovec. A zrovna včera mi jeden kolega váš prozradil tedy, že jste velmi výrazně zasáhl do Rozběhejme univerzitu, že jste velmi významně tedy naši fakultu reprezentoval. Je to tak? Já jsem spíš reprezentoval sám sebe, ale někdy po večerech člověk musí hledat duševní balanc, takže já běhám. Někdo medituje, někdo cvičí jogu, já běhám. A daří se vám běhat v Pardubicích? V Pardubicích je to velmi obtížné, protože pardubická krajina má jednu velkou nevýhodu, a to v době kolektivizace se tady rozorali všechny polní cesty, které vedly mezi lesy, vesnicemi. Takže de facto můžete buď běhat kolem Labe, anebo po asfaltu mezi vesnicemi. Takže se snažím běhat v Pardubicích, ale občas to není úplně příjemné. Tak na tu Kunědickou horu případně, když teda nějaký kopec. Což je monotónní. Dobře, pojďme k tomu oboru, kterým se zabýváte. Jsou to mimo jiné tedy dějiny medicíny. Vy jste také se zabýval alternativními směry medicíny. Jak to bylo v historii? Bylo tam něco, co byste vyzdvihl, co bylo třeba kuriozní? No, kuriozní jsou celé dějiny medicíny, domnívám se, ale to vymezení mezi konvenční a nekonvenční medicínou se velice často stíralo. Já bych dal jeden příklad. V momentě, kdybychom v 18. století přijeli na turecký venkov, tak tam byly ženy, které se občas scházely do kroužků a rozdíraly staré hnusné rány puchýře po velmi nebezpečném onemocnění, které způsobilo smrt. A to mrtvé sérum, které takto získávali, tak si sami vpravovali do řezných ran. A z dnešního pohledu je to naprosto absurdní, pokud by si toho nevšimla manželka jednoho evropského diplomata, Mary Worley Montagu, která tuhle tu praxi variolizace převedla do Anglie v 18. století a pak Edward Jenner ji potom zdokonalil. A z praktiky lidového léčitelství je dnes dominantní preventivní praxe standardní medicíny. Takže to je největší krádež, která se kdy stala podle mě v dějinách lékařství, že si evidence-based medicine převzala lidovou léčebnou praktiku a dneska je z toho to nejzásadnější, co nás může chránit proti řadě chorob. Očkování. Takže z něčeho takhle hnusného to bylo. Z něčeho takhle zdánlivě iracionálního se vyvinulo něco, co je dneska základem medicíny a v momentě, kdybychom to neměli, tak máme velmi velké problémy po celém světě. My jsme si říkali, že nebudeme příliš rozpitvávat současnou situaci, že toho bylo hodně, ale nějak se nám to teď v tuhle chvíli nabízí. Takže máte za to, že očkování z pohledu historika je nějak jako důležité, zásadní? Nebo jak to je? Co je vlastně prevencí? Nebo toho, aby se nějak rozšířila epidemie? To je velmi složitá otázka na dlouhé hodiny vyprávění, ale v minulosti se objevily v podstatě tři základní režimy protipandemické ochrany. První z nich, která se objevila už ve středověku, byla ochrana proti malárii, kdy lidé, kteří byli takto označeni, stigmatizováni v uvozovkách bohem, tak museli v některých městech nosit věnec, tedy zvonec, který předem ohlásil všem, že někdo takový prochází ulicí, museli žít v leprosáriích, tak to byli stigmatizováni ven ze společnosti. Něco podobného se nám tady objevilo minulý rok na začátku jara, když tady bylo zvažováno to, že bychom vytvořili protipandemická opatření namířená třeba jenom proti té nejohroženější části populace, proti důchodcům. Zvažovalo se, že vyčleníme část populace, postavíme ji na okraj a ty dvě části populace se de facto nebudou stýkat, ale ukázalo se to jako pouze idea. Pak tady byl druhý režim a to byl režim proti morové nákaze. Cílem bylo vlastně všechny uzavřít do domovů, to je něco, čemu říkáme dneska lockdown.
i když ten náš lockdown je velice mírný samozřejmě. A to byla věc, která velmi účinně samozřejmě brání šíření nemoci. A třetí režim protipandemický se objevil potom právě v souvislosti například s neštovicemi, kdy už byla dělána cílená opatření proti jejich šíření, prevence a tak dále. A my jsme měli možnost v minulém roce a do současnosti sledovat, jak se různá tato opatření u nás střídají. Bohužel stát zapomněl na to, co je asi nejdůležitější, a to, že v případě, když přijde nějaká pandemie, tak musí především preventivní opatření zajistit stát. No, to znamená, že vy musíte, pokud nemáte žádnou indikovanou léčbu, což nemáme dosud, my máme pouze symptomatickou léčbu, to znamená, jsme schopni potlačovat příznaky, důsledky nemoci, ale nemáme indikovanou léčbu. A pokud víme, že ta nemoc se dá omezit tím, že zabráníte jejímu šíření, tak jediné, co můžete udělat, je skutečně preventivně zabránit šíření. To znamená, snažíte se omezit styk populace. Co se dělo v českých zemích, bylo, že my jsme viděli, že to, co dělá ve skutečnosti stát, ačkoliv tomu říká lockdown, tak je vlastně řízené promořování. Celý stát se uzavíral nebo otevíral podle toho, jaká byla kapacita nemocnic. To znamená, celý ten problém jsme nechali na zdravotnicích a státní služba de facto nefungovala. Jo, to znamená, nefungovalo trasování, nefungovala žádná eurouška, nefungovalo žádné smysluplné opatření, které fungovalo právě v minulých režimech. V momentě, kdy se šířil mor, tak vznikaly v 18. století i u nás takzvané sanitární kordony. Marie Terezie si tehdy povšimla, že habsburská monarchie na tom velice špatně v prevenci šíření nemocí, a podívala se na některé přímořské státy a zjistila, že oni mají karanténu. To znamená, že když se objeví nějaké ohnisko, tak ho uzavřou. A vznikaly sanitární kordony, ve kterých ale prim hrála především policie, to znamená státní složky, které zabraňovaly šíření nemoci. My jsme všechno nechali na lékařích a tím pádem ta nemoc eskalovala takovým, jakým způsobem eskalovala. Jo, ta dominantní část prevence v tomto případě měla ležet úplně na jiných složkách toho systému zdravotnického a státního preventivního. Na to jsme podle mého názoru zapomněli a z toho důvodu se nám to nevyplatilo. Mně z toho vyplývá také další věc, to znamená, že přílišná svoboda nemusí být v takových případech dobrá, řekněme. Je otázka, jak definujeme svobodu. Já se domnívám, že v průběhu minulého roku začali mnozí definovat svobodu takovou následujícím způsobem, že je to svoboda od dělání čehokoliv, čili svoboda od donucení. Ale existuje jiné pojetí svobody, které se tady objevilo už na konci osvícenství. My všichni vstupujeme do komunikace s druhými na základě společenské smlouvy, kdy říkáme dle Kantova kategorického imperativu, že nebudeme ostatním dělat to, co nechceme, aby ostatní dělali nám. No, to znamená, pokud nechceme, aby nás někdo nakazil nemocí, tak my se musíme chovat stejně odpovědně. Jo, čili ta svoboda spočívá také v tom, že se staráme o blaho ostatních, ne pouze o blaho samotné. A to se díky tomu, že do médií byly posílány různé typy osobností, typu Daniel Landa a Janek Ledecký a tak dál, a že se jim bylo dáváno slovo, tak my jsme viděli, že zatímco na loňském jaře ten diskurs mediální byl poměrně racionální a influenceři se snažili v podstatě apelovat na lidi, aby si pořizovali roušky, aby se nestýkali, tak naopak v průběhu podzimu všichni zpochybňovali to, jestli to má nějakou účinnost a tak dál. To znamená, ten diskurs, který jsme měli původně velice pozitivní, se obrátil a nechali jsme všechno na zdravotnicích. Souvisí to nějak třeba s typickou českou povahou, jestli taková existuje? To je velice složitá věc. Tady bychom se dopouštěli nějakého stereotypizování pravděpodobně. Ale já si myslím, že v kontextu historiografie bychom nalezli body, které nám utvářejí národní příběh. Já jsem příznivcem konstruktivistického pojetí nacionalismu, to znamená, že moderní národy se rodily až na počátku 19. století a vytvářely si svou vlastní identitu na základě toho, jak vyprávěly své příběhy z minulosti. A my jsme šli cestou Františka Paleckého, který nám říkal, že český příběh spočívá na tom, že jsme se stýkali a potýkali s Němci v minulosti. Ale z toho Paleckého jsme si vybrali jenom potýkání. Takže akcentujeme ve svých historiografických dějinách, tradičních a částečně i v literatuře typu Alois Jirásek,
akcentujeme ty chvíle, kdy nás různé typy německých soustátí či států či království útočily a z toho vyvozujeme, že jsme byli neustále ohrožovaní. A vytvořili jsme z toho vlastně konstrukt nacionálních dějin, že my jsme jako tím malinkým hrdým národem uprostřed Evropy, který je neustále v ohrožení a pokud se nám něco špatného děje, tak za to mohou buď Habsburkové, nebo za to mohou Němci, nebo za to mohou Sovětský svaz. A v současné době se obracíme na Evropskou unii a obviněme z řady věcí iracionálně Evropskou unii. A domnívám se, že pokud lze najít nějakou stopu, která tvoří nacionální identitu, v tom negativním slova smyslu, tak jsme se ji našli právě tudy. Takže vymezovat se vůči čemukoliv, co přijde. Obviňovat ze všeho druhé. Hmm. A je to tedy národ, nebo je to jednotlivec? Jak je to vlastně na vás? Národ nebo jednotlivec v jakém smyslu? Jestli tam třeba působí nějaká davová psychóza, když jestli tohle to vlastně nějakým způsobem lze obvinit tím tedy národ, anebo jednotlivce, kteří třeba mají příliš mnoho hlasů v tomto, nebo jsou příliš silného hlasu. To je velmi složitá věc. Tady bychom museli zabrousit do poststrukturalismu a do toho, jaký vliv mají média a obecně nastavování diskurzu, to znamená nastavení toho, i jaké zprávy pouštíme do médií, jaké jsou referovány a jaké chceme vnímat reálně. Mně to napadlo v souvislosti s těmi obrozenci, o kterých jste mluvil, že vlastně jejich hlas nějakým způsobem výrazně rozhodl. Tak jak je to teď? No já se obávám, že pokud vezmeme výzkumy v Evropské unii, tak my jsme v podstatě na chvostu, co se týče oblíbenosti Evropské unie a vlastně snahy nějak pokračovat v tomhletom projektu. A to je naprosto scestné naladění české společnosti. Abych se vrátil zpátky Palackému, Palacký sám jako svého času říkal, že my jsme tak malý národ, že jsme neustále v ohrožení buď z východu nebo ze západu a máme šanci přežít pouze, pokud jsme celkem nějakého nadstátního celku, v tomhletom případě Evropské unie. Po roce 1945 byla Evropská unie původně vymyslena jako projekt, my bychom se museli vrátit do historie Evropské unie, který měl preventivně bránit jakémukoliv dalšímu eskalování válečného napětí v Evropě. Zabránit další světové válce. To se povedlo. To je neobyčejně úspěšný projekt v tomhle smyslu, na to musíme neustále pamatovat. A pokud ho budeme chtít zbořit, tak riskujeme to, že se vrátí skutečně nacionální resentimenty, které jsme tady viděli v době imigrační krize, kdy jsme se báli syrských uprchlíků a chodili jsme po lese se zbraněmi, kdybychom náhodou narazili na jednoho z těch nešťastných zboudivčích, kteří samozřejmě neměli v úmyslu tady se usídlit. A v době, kdy ta krize vrcholila, tak tuším, že zrovna ze Syrie tady požádalo o občanství zhruba 47 osob. Ale v té době skutečně stouply nacionalismus toho moderního typu. Začali jsme se bránit proti fiktivnímu nepříteli, vytvořili jsme si nového fiktivního nepřítele. A naše nastavení od té doby směřuje skutečně proti Evropské unii, u tedy části populace a toho se velice obávám, pokud by to mělo pokračovat v budoucnosti. Pojďme k něčemu, když ne optimističtějšímu, tak řekněme veselějšímu, i když nevím, co mi odpovíte na otázku týkající se alternativních praktik v minulosti a v současnosti. Dá se to nějak porovnávat? Tedy medicínsky, myslím. Znovu opakuju, to rozdělení mezi alternativními a konvenčními praktikami je složité, protože řada těch věcí, které původně byla považována za nekonvenční, jsou součástí standardní medicíny dnes a některé naopak konvenční praktiky, které používala medicína, tak jsou zcela iracionální. V momentě, pokud bychom se bavili třeba o tématu, kterým jsem se zabýval nejvíc, to byl vznik hydropatie, to znamená působení slezského léčitele Vincence Priznice, který ovlivnil vznik dalších vodoléčebných lázní po celém světě. Vznikaly stovky institucí ve 30. 40. letech ve Spojených státech, ve Skotsku, v Anglii a tak dál. Tak jeho počínání bylo zdánlivě iracionální.
Ale v té době se například některé kožní onemocnění nebo pohlavní nemoci léčily aplikací těžkých kovů na kůži, přímo, případně perorálně. Jo, to znamená především rtuti. A to znamená postupnou otravou, která způsobila takzvanou merkuriální nemoc, kdy se lidem obnažovaly zuby, vlastně unikaly dásně, modrala jim kůži a tak dál. A proti tady tomu světu konvenčních praktik ten Priznitz zavedl vlastně něco velice racionálního, co je používáno dodnes, a to je Priznitzův zábal, který v momentě, pokud bychom neměli antibiotika, tak by to byl v podstatě základní léčebný prvek proti zápalu plic. Čili historie medicíny je zajímavá na tom, že často to, co je dneska považováno za iracionální, bylo v minulosti daleko racionálnější než oficiální medicína. A samozřejmě musíme odlišovat. Já jsem nedávno procházel naší ulicí a bydlím kousek od Panštinského náměstí a zahlédl jsem tam takový jako nově postavený dům, cirka za 25 milionů i s tou parcelou, a před ním dvě BMW a Porsche. Tak jsem si říkal, přistěhoval se k nám nějaký hokejista a šel jsem se podívat do katastru, kdože tam bydlí, a zjistil jsem, že je to nějaký pán, který se zabývá prodejem přístrojů na biorezonanční léčbu, což je velmi zvláštní typ léčebné praktiky diagnostické, který je dneska velmi populární i tady v Pardubicích. Viděla jsem reklamy, ano. A já jsem se taky na ně díval a v momentě, když říkají, jak funguje ten princip, tak říkají, že je to něco, co sjednocuje čínskou tradiční medicínu s kvantovou fyzikou a precizní německou mechanikou. Jo, což už v momentě, když něco zazní takhle, tak už bych se toho bál. A spočívá to v tom, že ty starší přístroje, které tam byly, tak vám v podstatě měřili nějaké kvantové pole buněk tím, že nad vámi jako rotovali takovou jako měděnou virgulí. A v momentě, když to porovnáváte s tím, jakým způsobem fungují výzkumy v CERNu z hlediska jako kvantové fyziky, tak je velmi jako statečné měřit kvantový potenciál buněk prostřednictvím jako měděného udělátka tady někde v praktikách. No a tady ti lidé jdou velice často úplně do detailů, takže oni, díval jsem se, že existuje dokonce jako časopis odborný, který tedy se datuje 3 roky zpátky do roku 2019, který sdružuje výhradně články dosvědčující verifikovatelnost účinnosti té léčby, a autor těch článků jsou vesměs, pocházejí z Pákistánu, z Indie, z Afghánistánu. Ten časopis má sídlo také v Indii. No a funguje v podstatě jako propagační element, který dává nějakou vědeckou záštitu tomu, co je naprosto nerealistické. Jo? Čili existují úžasné věci z té nekonvenční medicíny, které dnes se třeba naopak znovu revidují. Na Univerzitě Palackého v Olomouci zkoumají třeba potenciál používání koloidního stříbra. Protože se zvažuje samozřejmě do budoucna, že budeme mít antibiotickou rezistenci, to znamená, přijdeme o ten nejúčinnější lék, zbraň, kterou máme proti nemocem, a nevíme, co s tím, protože se vlastně terapeuticky vrátíme někdy do roku 1930, možná dokonce ještě dál, kdy jsme neměli to základní, co dnes používáme. A v té chvíli se budeme muset obracet do minulosti. Takže se zkoumá to, nakolik lze třeba extrahovat antibiotické účinky česneku, cibule, oregana. A v Olomouci třeba zkoumají to, jak použít koloidní stříbro v léčbě proti nebezpečným bakteriálním onemocněním. Ono to koloidní stříbro označuje nebezpečné patogeny, které jsou v organismu, a tím umožňuje imunitnímu systému na ně zaútočit. Takže paradoxně znovu se vracejí některé recepty, které jsou zdánlivě spojené s alchymií, ale už jsme tady mluvili o očkování, možná, že se v budoucnosti dočkáme nějakého překvapení i v tomto smyslu. Takže dá se čerpat z historie. Já bych byl velice opatrný. Já upozornil na to, že žijeme v té nejlepší, nejdokonalejší době, v které kdy lidstvo bylo. Máme nejlepší léčbu, nejlepší terapeutické postupy, jsme na tom nejlépe. A pouze tehdy, když skutečně můžeme přijít o něco, co máme nyní k dispozici, tak bychom se do té historie měli obracet, protože tam se v minulosti objevilo něco, co fungovalo, co lze třeba substituovat za ten prostředek, který používáme nyní. My jsme se bavili před tímhle naším rozhovorem o tom, o čem budeme mluvit. A vy jste nechtěl mluvit o sobě, ale stejně se mi to tady nabízí. Vaše manželka je lékařka.
Souvisí to nějak s tím vaším tématem, kterým vy se zabýváte, historie medicíny? Radíte se spolu doma? No, my jsme se seznámili až poté, co jsem se jako tohle téma nějak zvolil nebo ke mně přišlo, takže jako přímá souvislost tam není. A já jsem popravdě manželce dal číst text své disertace a ona skončila na druhé stránce s tím, že se to číst nedá. A vrátila mi to. Takže ačkoliv to zdání může být takové, že jako se s ní radím a tak dál, tak jednou jsem konzultoval nějaký případ, kde je konkrétní popis, já jsem potřeboval diagnostikovat příčinu onemocnění, ale jakožto historik medicíny vlastně nepotřebujete konzultaci s odborným lékařem ve většině případů, protože když se zabýváte tím odvětvím, co já, to znamená sociální dějiny medicíny, tak vás především zajímá to, jak tedy medicína účinkovala na pacienty, jakým způsobem byla ovlivňována kulturou, jak třeba ovlivňovala náš názor na lidské tělo a tak dál. Já se nezabývám přesně pouze historií diagnostiky, to bych si naběhl. Takže nemusíte mít dokonalé znalosti medicíny. Rozhodně nemám a když nějaké potřebuju, tak jdu na Wikiscripta medicínské, kde vždycky jako odfajfknu, že nebudu používat ty znalosti, které tam jsou k léčbě a tedy nebudu ohrožovat žádného svého spoluobčana a že to používám jenom teoreticky a tam se dá najít překvapivě mnoho informací, které mi často pomáhají. Vy jste taky vedoucím týmu, vedete studenty v rámci výzkumu lékař-pacient, je to tak? My se zabýváme historií utváření vztahu mezi lékařem a pacientem a snažíme se zjistit, jak se lékaři stali tou nejpopulárnější profesí, nejvíce uctívanou veřejností, také dostatečně finančně bonifikovanou v porovnání s třeba s univerzitními pedagogy. A snažíme se přijít na to tedy, jak vnímali léčbu samotní pacienti a jakým způsobem se proměňovala. Ono je to potřeba totiž říct, že s tím přišel kdysi jeden slavný anglický historik, Roy Porter, který upozornil na to, že drtivá většina případů, kdy se setkáváme s nemocemi, s vlastním zdravím, tak vůbec není záležitostí lékařů. No, že on analyzoval konkrétně jeden deník jistého byrokrata v Anglii z 18. století a zjistil, že ten člověk z nějakých 1020 zmínek o svém zdraví a o tom, že přišel do problému s nějakými nemocemi a tak dál, tak pouze 50 z nich se týkalo toho, že konzultoval někoho jiného a pouze polovina z těch 50 bylo, že skutečně oslovil buď lékárníka nebo lékaře. A já se domnívám, že ten poměr je v současné době stejný, že pokud jste nemocní, tak to řešíte většinou sami. Upravíte svůj třeba příjem potravy, předepíšete si nějaký lék, to znamená, koupíte si ho v lékárně, děláte si bylinné čaje, no, to znamená, z drtivé většiny případů vy se k lékaři dostanete tak jako v nějakých 2-3% toho, kdy jste opravdu nemocní. Takže ta otázka dějin medicíny se týká jako všech v průběhu celého jejich života a lékaři jsou nepatrnou částí celého toho obrazu. Když se podívám do minulosti, tak tam ten lékař vlastně byl něco, k čemu ostatní vzhlíželi. Jak je tomu dnes? No, ono to bylo trošku jinak. Takže se pletu. To se snažíme zkoumat, jak se to konkrétně vyvíjelo. Ale zaprvé je potřeba zmínit, že těch lékařů bylo naprosté minimum. V polovině 19. století připadalo na jednoho lékaře, když tam budu počítat i ran lékaře a další specialisty, tak připadalo zhruba 3000 obyvatel v českých zemích. Dneska je to zhruba 300. Takže jsme řádově jinde, zaprvé. Že dneska jsou lékaři dostupnější, máme jich více, můžeme využívat jejich služby, ale dříve lékaři neměli ten zásadní benefit a to je systém zdravotního pojištění, který jsme tady zavedli po vzoru Bismarckova Pruska, respektive Německa. A systém zdravotního pojištění znamená, že my docházíme k lékaři a ten lékař je nezávislý na našich platbách. Jo? Reálnou cenu medicíny zjistíme až tehdy, když jdeme ke zvěrolékaři, protože tam musíme platit jako většinou celou sumu, takže tam jsme překvapeni, kolik třeba stojí operace apendixu a tak dále, jo? Nebo cokoliv, jakýkoliv minoritní problém. My, když jdeme k lékaři v této končině, tak naštěstí nic neplatíme, jo? Protože jsme součástí systému pojištění, ale předtím, než to tomu tak bylo, tak lékaři byli závislí na platbách od pacientů.
A také neměli svoje ordinace. Ordinace lékařská je vlastně záležitost 20. století. Předtím museli dojíždět za pacienty. Já nevím, jestli si pamatujete takové ty scénky z Postřižin. Tam lékař po době Rudolfa Hrušinského přijíždí na drožce, vždycky vyšetřovat Vašáriovou. Tak podobným způsobem to skutečně fungovalo. Ten lékař musel dojíždět do domácností pacientů. A když přijdete vy jakožto lékař někam do nějakého prostředí, kde stojí dalších 8 osob, tak jste v méně hierarchicky nadřazené postavení, než v momentě, když máte vlastní ordinaci. V momentě, když jste závislí na platbě od toho pacienta, to znamená, on vám sice může zaplatit rovnou, ale většinou tomu tak nebývalo, většinou docházelo k platbám později, a tak jste závislí na něm a zase jste v hierarchicky méně významném postavení. To znamená, ta profesní struktura, tak jak ji známe z hlediska vztahu lékař-pacient, se vyvíjela teprve v průběhu 19. a 20. století. A my dnes k lékařům zhlížíme, ale to má částečně i kořeny trošku v něčem jiném. Ono v době, kdy se formovalo moderní lékařství, tak se formovalo v podobě klinické medicíny. Když už lékaři od konce 18. století nestudovali pouze teoretickou vědu, ale měli živá těla ve svých fakultních nemocnicích. A nemocnice tehdy měly velmi negativní pověst. No, tehdy se tomu říkalo špitál. Špitál bylo místo, kam umisťujete staré lidi, které už nechcete opečovávat, jsou tam bezdomovci a tak dál. Často byly špitály hned vedle hřbitovů. Tak, přesně tak. A v momentě, když vzniká vlastně fakultní nemocnice, tak musí se potýkat s touhletou vlastně stigmatizující funkcí, kterou tehdy tyhle instituce měly. Takže lékaři, kteří studují na univerzitách a nově mají léčit skutečné osoby už jako součást výuky, mají na nich bádat, mají se na nich učit ty základní dovednosti, tak přicházeli do styku s těmi sociálně nejnižšími vrstvami společnosti, s nevzdělanými, s prostitutkami a tak dál. Takže tam, v momentě, když máte s někým mluvit jako lékař, sdělovat mu svůj názor, tak najednou začal samotný pacient být chápan jako méněcenná součást toho dialogu. Dříve lékař musel vyjednávat s pacientem jako rovný s rovným, víceméně, protože byl odkázán také na to, že ten pacient mu musel sdělit, co mu vlastně je. Tohle to se mění v 19. století a lékaři více a více čerpají z toho, že se pacientů nemusí ptát, že můžou pacienty jenom pozorovat, že s pacienty nemá smysl mluvit, protože pacient je nevzdělaný, hloupý a nemá smysl vyslychat si jeho názor. A tohle všechno se potom odráží do toho, jakým způsobem se utváří specifické pojetí dané profese, které nás ovlivňuje dosud. Pojďme k otázkám, které posílali studenti. Jeden z nich se ptá, dokázal byste říci, čím vás oslovil Michel Foucault nejvíce? Já svoje studenty trápím neustále četbou Michela Foucaulta, protože samozřejmě je to v momentě, když se dělali ve 20. století ankety o to, kdo je jako nejvýznamnější intelektuál, tak to bylo mezi Noam Chomským a Michelem Foucaultem. A jsou známe i jejich debaty. Ale Foucault v podstatě jakoukoliv knihu napsal, tak se stala fundamentálním základem úplné proměny náhledu na dané odvětví. V momentě, když napsal knihu o Dohlížet a trestat, která je o tom, jakým způsobem se měnilo pojetí trestání a vlastně disciplinace společnosti, tak to zcela změnilo náhled na to. Do té doby jsme si mysleli, že dříve popravy byly účinné, byly barbarské a tak dál, a dodnes někteří lidé volají po zavedení trestu smrti, a Foucault nám dokázal, že to, co jsme označovali jako humanizaci trestního práva, ve skutečnosti vedlo k tomu, že jsme neustále více a více dohlíženi, disciplinováni a podléháme autoritě, která je na nás uplatňována. A takhle bych mohl pokračovat s jakoukoliv knihou, kterou kdy napsal, tak byla fundamentální novým pohledem. On jako vždycky úplně zpochybnil do té doby jako stereotypní náhled na daný problém a nastavil ho úplně jinak. A ve většině těch odvětví dodnes je ten jeho pohled chápán jakožto základ celého studia. Čili to je naprosto inspirativní osobnost ve všech směrech. Další otázka od studentky Wendy. Co říkáte na pardubický hokej, když jsme těch Pardubicích tedy? To je dobírací otázka, protože já se vůči tomu velice často vymezuji na hodinách. Já si uvědomuji, co konkrétně teďka probíhá tady v pardubické politice. My tady budeme mít
nový fotbalový stadion, budeme mít nový atletický stadion, budeme mít další stadion pro lední hokej, zvažuje se další hala pro florbal. A já si myslím, že teďka v souvislosti s tím, že basketbal jde znovu k městu, takže tam jako hrozí další nebezpečí. A Pardubice byly dosud, se vždycky umisťovaly mezi top 5 měst nejlepších pro život. Ale když se konkrétně podíváte do té ankety, z čeho je sestavena, tak my jsme byli tak nahoře jenom díky tomu, že jsme byli málo zadlužení. A současné město, současné vedení, pan Charvát, chce všechny tyhle ty výstavby financovat jednoznačně z úvěru, to znamená zadlužit tohle město. A já se ptám, pro koho konkrétně to bude přínosem. My žijeme tady v kampusu, kde každý den, v momentě, pokud nebude tady pandemie, tak bude přijíždět zhruba 8 000 lidí. To je v podstatě jako kapacita zdejší hokejové haly, která se ovšem naplní jednou za 14 dní. Město nemá problém stavět neustále nové a nové stadiony s tím, že je to populární, ale nemá problém stavět jakoukoliv infrastrukturu, která je ve skutečnosti by byla použitelná pro lidi. Já se občas jdu projet s dětmi na kole, což je velmi rizikový sport, protože v Pardubicích je prosazována cyklistika, ale tím způsobem, že jsme kola přemístili z ulic na chodníky. A teďka, když jdete po chodníku s dětmi nebo se snažíte někde jet na kole, tak ve skutečnosti se vyhýbáte chodcům. Neustále vám hrozí, že vás smete nějaký jiný cyklista. A jediné, co jsme udělali, že jsme celé Pardubice darovali vlastně individuální osobní dopravě. Podle mého názoru. Takže existuje tady celá řada věcí, která by podle mého názoru měla být financovaná, a ne profesionální sport. Protože profesionální sport funguje tak, že vás odvádí od reality. Já se snažím studentům dávat vždycky text Rolanda Bartha, francouzského filozofa, který je věnován wrestlingu, který upozorňuje na to, že my máme tendenci substituovat naše reálné problémy za virtuální. A na hokeji, na fotbale dochází k tomu, že neskutečně placení profesionálové, no, Lionel Messi vydělá za dnešní den 9,5 milionu korun. Za dnešní, zítra také, pozítří také a bude se to opakovat dále a dále. A to je jeho základní plat. Pokud podepíše další kontrakt, tak se ta suma ve skutečnosti zdvojnásobí. No, to znamená, jsme u 20 a pokud bude ještě mít jako nějaké další úspěchy, tak jsme na 25 milionech za den. Za den. No, čili profesionální sport nemá žádnou korelaci s rozvojem osobnosti. Já jsem kdysi se zabýval tím, že jsem sledoval Web of Science a ProQuest a EBSCO a sledoval jsem, jestli existuje nějaká studie, která by dokazovala, že existuje nějaká přímá souvislost mezi tím, kolik financí dáte do profesionálního sportu a mezi zdravím populace. Jo, to, co říká pan Hnilička, že když budeme financovat sport, tak malé děti budou zdravější a tak dál. Žádná taková studie neexistuje, nic takového není prokázáno, to znamená, ty peníze jsou vyhozené, tak jako dřív se vyhazovaly za gladiátory a za stavbu aren, tak my je vyhazujeme za stavbu aren nyní. V 19. století byla největší stavbou vždycky ve městě škola. V současnosti je to sportovní stadion. Profesionálním sportovcům je úplně jedno, kde pracují, a oni jenom substituují reálné problémy lidí. Vy chodíte na ten fotbal jednou za 14 dní, aby ti lidé v uvozovkách, kteří reprezentují vaši identitu, v tomto případě Pardubice, porazili toho zlého nepřítele, Hradec, a pak jste spokojeni, odcházíte domů. A je vám v tom případě úplně jedno, co se děje v politice, že se vaše město díky tomu neustále zadlužuje, že vaše děti nebudou mít kde jezdit na kole. No, sport nás odvádí od reálných problémů a já nejhorší profesionální sport. My jsme se bavili o tom, že já trošku běhám. A já si myslím, že sport je úžasná věc, pokud ji člověk dělá osobně. Ale nejhorší věc, pokud na něj sledujete, pokud se na něj díváte v obrazovce. Zkuste si někdy vypnout zvuk a nechat sportovní přenos běžet jen tak. To je nejdůležitější věc na světě. Já to používám v momentě, když chci usnout, tak si zapnu nějaký záznam sportovního přenosu a do 5 minut spím pravidelně. Jo? Stlumím si zvuk, protože tam se nic neděje. Oni potřebují komentátora, aby tomu dal napětí, aby dal smysl danému sportovnímu utkání. To je jako kdybyste se dívali na film a byl tam nějaký komentátor, který vysvětluje, co se děje a říkal vám, kde se máte smát a tak dál. No, čili to je ve skutečnosti naprosto nesmyslná aktivita, která v době, kdy tady máme globální ekologickou krizi a tak dál, a vynakládáme takové finanční prostředky za nesmyslnou věc,
která nepřispívá k žádnému rozvoji, která zadlužuje města opakovaně. Olympiády už se dělají jenom v autoritativních režimech v podstatě. Nikdo jiný si to nemůže dovolit. Tak mně to přijde úplně absurdní. A podobně mi přijde absurdní důraz na pardubický hokej, který byl dlouhodobě financován z městské pokladny, a ty peníze končily tak, že ti hokejisté po utkání šli na bar a tam ty peníze nechali projet svým nosem prostřednictvím nějakého bílého prášku. Tak jestli je to v pořádku a jestli jsou s ním lidé spokojení? A jestli jsme tímhle tím tématem neměli naše povídání začít, protože určitě by bylo ještě o čem, ale my už se pomalu blížíme k závěru. A tak bych dala přednost ještě jedné otázce od studentů. Jak by se mělo změnit školství, aby studující byli schopni kritického myšlení? To je velmi složitá věc. Především bychom se měli vrátit zpátky k té ideji, že univerzity jsou od toho, aby vzdělávali a ne pouze, aby produkovali vědu, k čemuž poslední dobou trošku tendujeme, podle mého názoru. Ale kritické myšlení je velmi složité a velmi složitě se připravují i hodiny, které se zabývají tím, že se ho snažíte rozvíjet. Studenti se na ní musí připravovat, musí být ochotní participovat na výuce a je to pro ně velice složitá věc, protože často ty hodiny končí otázkou. Cílem v podstatě kritického myšlení je pokud možno celý ten problém neuzavírat, nechat někde otevřené dveře pro to, aby ten student třeba za rok si uvědomil, že mu něco není jasné z toho, co probíral ve škole, aby se to pokoušel sám zjistit. Jo? Čili z mého pohledu podstatou kritického myšlení je hlavně vzbuzovat otázky v lidech. To je něco, o co přicházíme v průběhu školního procesu, kdy se nám říká, že se stačí vlastně osvojit nějaké znalosti, dovednosti a dostaneme se na nějakou úroveň. Ale tím vlastně ztrácíme svoji schopnost tázání, hledání nějakých nových cest a podle mého názoru se ochuzujeme o zajímavou budoucnost. Ale těch jako studentů, kteří jsou ochotní tímhle směrem jít, těch neubývá. A máme jich na hodinách dostatek, takže více podle mého názoru naslouchejme studentům a věnujeme se jim. To je hezké slovo na závěr. Já vám moc děkuju, že jsme se tady dnes mohli potkat a popovídat si opravdu velmi zajímavě. A třeba někdy příště se těším zase na shledanou. Tak já se budu na shledanou těšit s Šárkou zítra. Šárka nám pomáhá s udržováním webu UHV, respektive s jeho budování, takže my se uvidíme zítra. A všem přeji příjemné léto a co nejvíce nových podnětů. Tak to byl Vladan Hanulík z Ústavu historických věd Filozofické fakulty Univerzity Pardubice v dnešním podcastu Obce on Air. A já se s vámi budu těšit zase někdy příště. Naschledanou. Naschledanou.